to je stejný. Ten je samý dobrý výklad. No, tady ještě jedna, tak si takhle vem. Pořadí, výklad chytná. Vidíte, já jsem musela obejít, jak ale. Jo, tak to rozdala, je to dobrý. Ale kde mě půlečku? Kde mě půlečku? Mě taky trochu. Na pěnta z potoka. Teďka tady to hodně cíním a budu tady si zapět. Ježiš, tam je furt malý. Yeah.